Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachina. Pojďme se podívat na naši nejvyšší šachovou soutěž na českou extraligu. Odehrály se další dvě kola, třetí a čtvrté kolo, tak pojďme se teďka na to malinko podívat. Tak pojďme na ten první sobotní zápas a to je Výstaviště Lysá nad Labem s Ingnem Eška Líně. Ten zápas nakonec teda vyhrálo Výstaviště 4,5-3,5, byl to docela drsný, tvrdý zápas. A já bych z toho zápasu chtěl ukázat jednu tady ukázku, a to je souboj mezi Tigranem Petrosianem. To zní docela výhružně, ale asi to bude, asi tam je docela populární jméno. Počítám, že to bude borec Arménie, ale já samozřejmě Tigran Petrosian, když mi někdo řekne, tak asi budu vědět, kdo to je, ale to je nějaký borec prostě z LN2 452 bílýma. No a černýma hrál Honza Šurán, to znamená ten Tigran Petrosian hrál za Líně, šachový klub Líně, no a Honza Šurán za Výstaviště Lysá nad Labem. No a v této pozici Honza Šurán měl černé figury teda a ten jeho soupeř byl favorit, měl teda Elo 2452, Honza Šurán 2382. Já si myslím, že tady se to rozhodovalo nakonec této partii, protože asi málo kdo čekal, že borec to bílýma projede, ale projel velmi hezky. Přišlo B6 s vykřičníkem, mimochodem už jde jenom takhle vidět, že ta pozice bílého je docela divná s tím střelcem na H2. No a tady černý naprosto správně zahájil protiútok. A zahrál tady k B6 s křičníkem. Přišlo C bere B6, kdyby zahrál B4, tomu prostě dobere na C5, zahraje věž B8, obsadí ten volný sloupec, to je taky špatně. On to vzal, no a tady výborně přišlo C5. No a bílý stojí velmi špatně, on teda zahrál E4, tím tu partii prohraje dřív, měl asi uhnout, ale podívejte se, že i tady k to nevypadá vůbec dobře pro toho bílého a kdyby dobral na B6, tu dámu podkopneme, dobreme pak na B2 a toto je fakt špatně. On teda zahrál E4, marná snaha se takticky nějak vykoupit, vykroutit. Přišlo dáma bere F4, no a tady asi ještě bílý přehledl střelec G5, no a bylo po partii. Takže Výstaviště teda vyhrálo 4,5, 3,5. Tak, no a teďka pojďme na takový, řekl bych, památný zápas, na který se bude ještě velmi dlouho vzpomínat. A to je zápas mezi Zikudou Turnov, Eška Zikud Turnov a první novoborský šachový klub. Novoborský šachový klub nemá smysl představovat ani samozřejmě Zikudu. To jsou dva velké týmy, ale tak ten novoborský je samozřejmě extrémní tým. Jenomže stalo se, že 11 hráčů sestavy je pryč, prostě nemohlo nastoupit, je to jako masakr. Na Novoborský nakonec hrál jenom v 7 lidech, kdy na 6. desce hrál Václav Paulus LN 2058. Zikuda má silný tým a já bych se skoro vsadil před tím zápasem, že Zikuda vyhraje, protože už hned výkopu vedli 1-0. Má Tomáš Studnička bílýma figurama z LN 2335, byl obrovský favorit proti Václavovi Paulusovi, který má teda jenom rating 2058, ale pozor, je to mladý kluk, který samozřejmě může vyletět. Pojďme se podívat na první takový karambol, který hned věštil, že to možná dopadne úplně jinak. A to je partie Pavel Šimáček z bílé figury s LN 2444 se Štěpánem Žilkou. A pojďme hned se podívat do této pozice. Já to teďka teda zkusím postavit za Šimiho, za bílé. Pavel se dostal do takové jakoby nepříjemné pozice, nebo která působí divně, s tou dámou na A7, no a teď to vyřešil úplně nejhůř, jak mohl, že zahrál střelec bere D5. Proč tak silný hráč hraje takovou homadinu? Je to proto, že on měl asi strach, že tu je hrozba, třeba pověš AC1, kdyby zahrál, mimochodem ten nejsilnější tah, braní na C1 a G5. Protože visí ten střelec, no ale pozor, visí pak i ten jezdec. Jenomže tady je takový pěkný taktický trik a není zas až tak těžký vidět, je tady jezdec G4 s vykřičníkem. A po G bere F4, střelec bere D5. A teďka, když zahrajete střelec bere D5, tak přijde věž C7 a pozor, tady černý má problémy, nebo dokonce stojí na prohru. Ten král je tam potom slabý a stále visí ten střelec. Ten střelec na F6, vidíte sami.
No a po E bere D5, což je nejsilnější, přijde kuň bere, dáma B7, a toto je podle stroje rovná pozice, to by si taky typnul, černý má pěšce víc, ale má ty pěšce rozbité a hlavně má slabého krále. Jenže tady Šimi zahrál střelec bere D5, no a můžu vám říci, že toto po D4 je nehratelná pozice. Takže Štěpán Černý má tady tu partii okamžitě vyhrál, strašně rychle, jo, on to samozřejmě mohl zahrát lépe ten bílý, ale vidíte sami, že jak nemá oponenta vůči tomu střelci na B7, tak to je velmi, velmi špatně. No a tady přišlo teďka velmi hezky dáma E6, dáma H3, no a Pavel Šimáček se vzdal. Tak, takže nakonec z pevného katalánu to byla miniatura. A teď se pojďme podívat na tu rozhodující partii, kterou vyhrál právě Václav Paulus, mimochodem hrdina tohoto dvojkola, vyhrál obě partie. Ta druhá partie už tak nebyla důležitá, ale ta sobotní byla extrémně důležitá, protože stav zápasu byl vyrovnaný. Nahrála se tato partie. No a Tomáš Studnička, pojďme se podívat, je takový nešťastný hero tohoto zápasu. Potom tahu G5, to je Tomáš Studnička z LN2335, bílé figury, a Václav Paulus L2058 černé figury. Tady vidíte sami, že bílý si ty figury postavil tak nějak nešikovně, ale nestojí špatně. Rozhodně má zahrát H4, tedy dřív či později H4, aby ten jezdec dostal pole na F4. Například taková ideální varianta je zahrát dáma C2, uhnout to věží, že jo? Teď si toho střelce trošku rozehrát a zahrát věž F1. Takhle ty figury postavit. A bílý je naprosto OK, samozřejmě kdyby on chtěl dobrat toho pěšce na A4, my dobereme pěšce na E4, tady můžeme vzít, jo. Šipka tady ukázala G4, ale já bych teda určitě vzal toho pěšce, no to je jedno. A kdyby on zahrál se G6, že si ho pokryje, tak teďka už přijde to H4 a pozor, bílý stojí krásně, má pak F4, políčko pro koně, může tlačit na toho pěšce H5, jde o toho jezdce. Klíčové je rozehrát to jest, jenomže tady udělal velkou strategickou chybu Tomáš, že zahrál G4 s otazníkem, no a teďka ten bílý je úplně, on jasně, že si toho střelce rozehrál, ale daleko důležitější je ten jezdec. Tady nutno ještě říci, že měl ještě krásný motiv tu zahrát kuň F4, to je strašidelně silný tah, jako dynamické řešení, ale když to řeknu lidově jako prase, to je těžké, on to nezahrál. A teďka si už prostě nezahrál v té partii. Pojďte se podívat v rychlosti. Ještě tady to možná měl sebrat a zahrát kuň E1, jo, ale mi to trošku připomíná tady, jak ten bílý ty figurky skládá, jak ta hra 15 je skládáte ty čísla od 1 do 14, mám dojem, že tak to nějak je, nebo to je, to je, já nevím, já už to ani nepamatuju, Bobby Fischer to uměl skvěle. Tak, nebo 12 se tomu říká, to je hře, já nevím, no to je jedno, ale tady se podívejte, věž F3, no a konec prostě, on šel kuň E1, to je zoufalství, ale tady se prostě nepohne, jo, vidíte sami, to je naprosto tragická pozice, dokonce i toto může zahrát ten černý, ten bílý prostě stojí katastrofálně. On teda šel kuň E1, no a tady prostě vidíte sami černý dobrá pěšce a stojí úplně na výhru, pohlídal si to, no a tu partii velmi hezky vyhrál. Takže toto byla klíčová výhra, no a rozhodně toho, co se týče toho sobotního zápasu, tak tam Žíro číslo jedna, tady se před matem Tomáš vzdal, Žíro číslo jedna jednoznačně Václav Paulus. Tak, no a mimochodem vám řeknu, že pokud Bor prostě vyhrává zápasy s takovou sestavou, tak co bude úplně komplet, nebo téměř komplet, jenom se ukazuje, že on by vyhrál asi i s D sestavou, nebo možná i bez sestavy. Tak, pojďme teďka na, bez sestavy si dělám samozřejmě trošku srandu, na zápas mezi dopravním podnikem Praha a Slavojem Poruba. Ten zápas byl takový jako zvláštní, prostě jednak jsme byli ve špatné hrací místnosti, pak jsme se dostali do dobré, no ale OK. To držení bylo malinké, no a ten zápas byl takový, tam jsem přímo byl, tak můžu říct více, já jsem celkem rychle porazil Honzu Misbauera, ale zase Lukáš Klíma stál úplně na prohru s Matějem Hrabušou, mu to vůbec nesedla ta partie, no a potom, já bych to dobře vyslovil, Epa, já ho znám dobře samozřejmě, jo, ale já to chci teďka říct to jméno dobře, Epa, i Nondas, my mu říkáme Nondas, já budu raději říkat Nondas, já to fakt to jméno nevyslovím, ještě já jsem takový starý koktavec. Kourousis hrál s Karolínou Plzovou,
nedávno ještě Lošarovou a tam bylo jasné, že ji taky zabije, protože to byla pozice, která se hrála fakt nepříjemně. Naštěstí teda vyhrál Krištof Jakubovský s Jakubem Půpánem. Stav zápasu byl 3,5, 3,5, no a teďka vám ukážu, co se hrálo. Hrála se poslední partie, to nebyla ještě ta pozice, jenom si ukázat. To hrál Sahidi Samir, který hraje velmi dobře, koncentrovaně s Robertem Kempinským. Samir má Elo 2,432, Robert Kempinský 2,572. Jako černý favorit podle Ela, ale tady to bylo úplně jinak na té šachovnici. Přišlo E6 s vykřičníkem, zahrál Samir. A tady začal mačkat toho soupeře, toto je nepříjemná pozice. Vidíte sami, ten bílý má strašidelně aktivní figury, navíc to hrál moc hezky tu koncovku. No a někdy tento moment, tento strašný moment pro nás, bylo jasné, že toto je poslední partie, nebo to už snad byla poslední partie. Myslím si, že už to byla poslední partie. 3,5, 3,5 bylo nám jasné, že prohrajeme ten zápas. Tady ale ještě Robert zahrál zajímavý věž F4. To je ještě taková jako zajímavá šance, uvidíte sami. A já vám hned ukážu, kde přišel ten kritický moment té partie. To je zajímavé, jako on to zahrál ještě chytře v tom, že ten jezdec přece jenom má krátké nohy, když se hraje na velkém prostoru, ale bílý stojí na výhru určitě, jo. Toto je ta pozice. A teďka, on totiž je pravda, že Samir už to hrál na půl minutě. Už to hrál dlouhodobě na půl minutě, takže byl trošku nervóznější a neměl čas se zamyslet a zahrál tady hrubku, zahrál jezdec G5. On totiž měl prosadit, vidíte sami toho pěšce na B7, jednoznačně. A teďka tím koníkem prostě doskákat sem, anebo sem a vyhraje prostě například. A vidíte, že ten černý nemůže nic dělat proti tomu. Teď už samozřejmě utíká, ale je pozdě. Jo, vidíte, dá šach, postaví si dámu a vyhrál by. To znamená, tady kdyby zahrál král A6, měl trochu více času zamyslet se, tak určitě by to vyhrál. Přišlo kuň G5 a toto už je remíza, ale pozor, toto je remíza, protože dívejte se, on takhle furt skáče sem a tam. Teda skáče, no, pohybuje se ten černý, no a bílý, aby vyhrál, protože on když poutíká tomu, tak mu samozřejmě sebere toho pěšce, že jo, to by byla už remíza. Ale tady ještě teda přišla jedna věc. Pozor, on to mohl vyhrát i tu, jako on to zahrál ještě pěkně, ten Samir. A teďka přišlo král B8 dvoma otazníkama, mělo přijít král C6, jen a pouze takhle, jo. Ale já vám jenom řeknu, že toto je těžké, toto je třeba remíza, jo, to vám stroj hned řekne 0-0. A protože král B8 hrubka, teďka mělo přijít král B5, ale toto jako vidět s půl minutou je strašně těžké, jo, protože určitě ten bílý, jako třeba teď si řekl, to nejde kvůli F2 a neměl čas si to spočítat, by ještě řekl, ještě by to prohrál tu partii, to byla úplná tragédie, jenomže tady přijde šach, šach, postaví si dámu a všechno šach, vidíte, všechno jde do aleluja, jo, všechno krásně, bum, bum, bum a konec, to znamená tady po králu by to mohl ještě bílý vyhrát, no přišlo kuň D3, no a tady, jo, znovu měl zahrát teda král C6, to měl znovu tady zahrát ne kuň E4, ale král B5. Naštěstí teda přišlo toto, no a tady už teda ta partie skončila remízou. Takže to jsme měli kliku, ten zápas teda nakonec skončil 4-4, ale byl to opravdu, jak jste viděli, velice, ten závěr byl strašný, jo, to bylo, jsme tam čekali strašně dlouho a navíc ještě je nepříjemné, nebo nepříjemné, je krajně nepříjemné, když je stav zápasu 3,5, 3,5, vy tam čekáte a víte, že prostě prohrajete 4,5, 3,5, ještě zápas, který jsme potřebovali vyhrát. Tak, ale nakonec teda to skončilo aspoň takto. No a teď se podíváme trošku na zápas mezi Siestou Uničesem a Labortech Ostrava. Labortech dostal celkem jasně 6-2, tam si neškrtl v tom zápase. Siesta Uniče nenechala nic náhodě, postavila velmi silný tým. Já vám jenom ukážu krátký příklad, taková jenom kuriozitka, a to je partie Petr Michalík z LN2562, Jirka Kočiščák z LN2483. Na Jirka nikdy nebyl moc velký teoretik, no a tady k tomu trošku nasadil pomyslnou korunu, já tady tu variantu trochu znám, někdy jsem se ji učil bílým, a tady musí černý zahrát dáma B6 a tak dále. A
Bílý tam hraje E3 a prostě vzniká nějaká pozice, kde Bílý má malou výhodu, má dvojici střelců, hraje se mu to příjemněji, ale asi jako nějaká remíza. A teď ale Jirka zahrál dáma D6 nebo s otazníkem aspoň, no a po střele C3 se podívejte, že ztrácí pěšce. No a samozřejmě bez toho pěšce Bílý má dvojici střelců, no a stojí prostě na výhru, nebo technicky by to mělo být už vyhrané, no a Bílý potom tu výhodu realizoval. Tak, takže to je taková malá ukázečka. No a teď se podíváme malinko na zápas, a tady nemám žádnou partii z toho, a to je zápas mezi Durasem a Filidek Místek B, a to je další jako velké překvapení, že Filidek Místek B dokázal porazit Duras 4,5, 3,5, ale ti mladí kluci prostě, jako je třeba Richard Talmach, Marek Míča, Adam Frank a tak dále, Ondra Nitra, Petr Gnojek a tak dále, tak to jsou prostě hodně dobří kluci, prostě jsou talentovaní, jdou nahoru a můžou v tom zápase prostě dělat paseku, nebo řeknu to jinak, prostě s něma hrát už není vůbec jednoduché. No a právě to oskákal Duras, který prostě prohrál 4,5, 3,5. Já si myslím, že celkem, jak jsem viděl ty party, jak jsem se díval, po zásluze. Tak, no a chci vám ještě ukázat z toho sobotního kola ještě jeden příklad, a to je potom souboj mezi Frýdkem Místkem A, který prohrál s Moravskou Slavii Brno, taky celkem zaslouženě prohrál, nebo řeknu to jinak, Moravská Slavia Brno vyhrála 5,5, 2,5 Frýdkem Místkem A, zaslouženě ten zápas, a chci vám ukázat takovou malou momentku, a to je boj na první desce, a podíváme se na toho, kdo prohrál, to hrál Bílý má balok. Čabas LN 578 hrál se Sergejem Azarovem, který má 2596, a teďka zahrál balok Čaba ke své škodě, tak bezelstně střelec A2 s otazníkem. Já vám tu ukázku chci ukázat i z toho, že ona je taková jako pěkná, poučná. Pokud hrajete tyto pozice, tak si na to dávejte bacha. On měl zahrát střelec C2 s křišníkem a ta pozice v nějaké rovnováze. Proč je střelec A2 chyba? No, že mu nekompromisně sebral toho pěšce. A teď se podívejte, že ten černý má do budoucna prostě B sloupec a Bílý má ještě slabého pole na slabé pole B3. Není vůbec jasné, jak má dobrat toho pěšce, prostě stojí špatně. No a já vám ukážu další jenom ukázku tady k této partie, že teď už nazrál čas, jo, to jsme se přesunuli v čase. Této partie zahrál černý teďka věž FB8 a vidíte, že teďka Bílý vlastně prohrává na ohromnou slabost toho pěšce na B2. Podívejte se, jak krásně hrají černé věže a naopak ty bílé figurky prostě jsou špatné. Tady to trošku připomíná dámu, že jo, jak to tak divně tady bere. Aspoň mi to připadalo, jako kdyby se hráli ne šachy, ale dáma si, já mám trošku samozřejmě srandu. No ale tady se to prostě probralo takovým způsobem, že Bílý přišel o dámu a o všechno a tady se vzdál, takže to byla jenom taková malá ukázka toho, bacha na to, kdybyste měli podobnou pozici, rozhodně to takhle nedělejte. Ano, kdyby dobral na tom A4, tak by to bylo v pořádku. Tak, pojďme teďka na to nedělní kolo. A tam už nový bor nastoupil tak, že přijel i Radek Kalo, který teda nemohl hrát v sobotu, v neděli už hrál. Mimochodem Václav Paulus vyhrál i to nedělní kolo, porazil Pavla Koláře. No a bor rozdrtil výstaviště Lisou nad Labem 5,5, 2,5, přestože tu sestavu zdaleka nemají prostě nejlepší, tak si Lisa tady prostě vůbec neškrkla v tom zápase. A já vám chci ukázat takovou naprosto kuriozní partii, můžeme si v rychlosti podívat na celou. To hrál Štěpán Žolka, mimochodem Štěpán hraje opravdu výborně, ale 2593 to hrál s Vasilijem Jemelinem, který má ELO 2525. Tady zahrál Štěpán hodně zajímavě velkou rošádu, vidíte sami, jako naprosto nekompromisně, ale proč ne, protože není vůbec jasné, jak ten černý má tady útočit. No a tady zahrál černý E5, jako chtěl se nějak uvolnit v této pozici, F4, no nevím, jestli to bylo OK, ale to už je teďka jedno. Ta kritická pozice vznikla teďka po D bere E5. Tady měl teda černý zahrát jezdec bere E5, upřímně, on už stojí špatně ten černý, ale rozhodně ne tak špatně, že by se měl vzdávat, nebo že by měl okamžitě prohrát. Jenomže tady k Vasilij Jemelin, hodně silný velmistr, ale bez kontroly zahrál dáma bere E5, to je strašná hrubka, no a přišlo věž H na E1, okamžitě se vzal konec, to je hned okamžitě 1-0.
Samozřejmě, možná teď si někdo řekne, počkali jak konec, tak je jasné, že tou dámou nemůže někde uhnout, protože vy si věš, že jo, ale tak nemůže se brát na C3 teďka, však co, to je koncovka, ne, no není, tady je právě sedm, je trošku kuriozní příklad, se podívejte, ta dáma je chycená, ta dáma na C3 je chycená, on samozřejmě musí dát kvalitu, buď se brát na B2 nebo C2, ale to je úplně, ale úplně in prdelium. Takže taková trošku kuriozitka, no a Štěpán tady sehrál dvě partie na extralize a obě, mám dojem, byly miniatury, jako tato určitě, to skončila ve 23. tahu. Tak určitě to je takové, řekl bych, dobré znamení před mistrovstvím Evropy. Tak pojďme se podívat na další souboj a to je souboj mezi Eška Líně a Zikudou Turnov, to byl těžký zápas, mimochodem Turnov vyhrál nejtěsněji, 4,5, 3,5, velmi těsně. No a já bych vám chtěl ukázat partii, která, já ještě vždycky to jsou takové jenom rychlovstupy, takhle jsem se na to díval, já snad neměl tolik času, já jsem včera přijel někdy pozdě večer, nebo prostě fakt večer, dneska jsem teda brzo ráno stával, abych to nějak jako dal dokupy, takže kdybych to třeba mohl sledovat celou dobu, tak bych byl daleko více v obraze. Tady se pojďme podívat na krásnou partii, kterou vyhrál Honza Vykouk bílýma figurama s Oliverem Mihokem. Možná to byla jedna z těch klíčových partií, rozhodně Turnov vyhrál. A pojďme se podívat, tady zahrál bílý velmi silně dáma H5, dáma H6, zatroubil k útoku. Černý zahrál správně D5, A6, musí hledat okamžitě protihru v centru. A E5. Tady bacha, jo, teďka hrozí mat, trošku bych to taky mohl komentovat, jo, teď hrozí mat na G7 a F6 nejde prostřelit brek G6, jo, to tam prostě zabije potom nějakým brutálním útokem. Takže on musí E5, no a teďka zahrál Honza H4, objektivně to je chyba. A mělo přijít kůň C7, ale vyhraje mu to partii, teďka uvidíte sami, on šel střelet E3, no a teďka se ten černý špatně rozhodl teďka v této pozici po G3. Ona to je jako extrémně komplikovaná pozice, jako bílý teďka chce zahrát H5, a prostě dal tady mat potom H sloupci. No a on se rozhodl zahrát dáma D7 a takhle vlastně jako vybránit potom tu sedmou řadu, nebo tu dámu dát do obrany, ale měl tu dámu dát do útoku, měl zahrát dáma B6 a vrhnout se do útoku, protože když tím střelcem odejde, tak ta dáma tady může šachovat potom, jo, na E3 a tak dále. Ale vidíte se, ona to je hodně komplikovaná pozice. Já vám jenom ukážu takovou variantu, že po kuňce 7 přijde kuň B4 s křištníkem. Takový tak, jo, to je extrémně těžké tady vidět, tak je to B4. A jenom vám ukážu tu základní ideu, nechci vás tady otravovat variantama, jo, těch je tady opravdu hodně. A kdyby zahrál, kdyby to jako vzal tu věžku, by si řekl, co to je, tak teďka ku podivu, po brání dáma C6 bílý stojí prostě špatně. Teď visí věž na H1 a když ustoupí králem, přijde se do 4 s vykřičníkem, mezišach, nebo když půjde dole, tak dolů, tak mu dobere tu věžku na H1, a když půjde nahoru, tak to takhle vezme. A tady vám jenom řeknu, že stroj toto píše, že černý úplně vyhraje tady toto, že stojí na výhru. A to je taková jenom kuriózní varianta. A jenom ukázka toho, jak je to extrémně těžká pozice. On šel teda dáma D7, Honza šel teďka kuň C7 a je docela možné, že teďka ten Oliver přehlídl jezdec D5 vykřičníkem, jo, ne braní věže, tady se hraje na mat, takže kuň D5 vykřičníkem a ta pozice se najednou bortí, on šel teda střelec D4, chce odstranit toho silného střelce, ale tady přišlo už H5. On šel F5, co má dělat, samozřejmě hrozí braní a potom mat. Kdyby do teďka sebral, tak to se bere dámu, ještě se nějak bude bránit, ale tady zahrál bílý král F2. A teďka krásně C5 s vykřičníkem. S tím, že kdyby sebral jezdce, dobere. Jo, tady kdyby to dobral, tak je tam jednotahový mat na H8. A když půjde věž G7, tak je tu jiné pěkné finále. Asi se dáma bere G7, postaví si dámu a vyhraje. Takže on šel dáma F8, no ale samozřejmě H bere G6. A ještě teďka velmi hezký kuň F6 šach. No a tady se černý vzdál, jak to, když půjde král H8, tak přijde dáma bere H7 s matem. A když zahraje dáma bere F6, tak zahraje G bere H7, ale tady visí dáma a hrozí si postavit dámu. Tak velmi hezká partie od Honzy Vykouka. Tak, my se teďka podíváme na další zápas a to je zápas mezi Labortechem Ostrava a dopravní podnik Praha. Tam Labortech prohrál 5-3, mám dojem, že celkem po zásluze, nebo takhle, mám dojem, jo, ale přece jenom ten
dopravní podnik, hlavně ty poslední dvě desky, nebo tu poslední desku má prostě, tam měl jasně lepší. No já vám se ukázat tady k partii, kterou vyhrál Jan Honza Miesbauer s Vítou Rašíkem a to fakt zahrál brutálně. Tady se pojďte podívat, toto je znovu opakuju pozice, kde bílé figury měl Jan Miesbauer, Honza Miesbauer s LN2418 a Vítězslav Rašík s LN2425 měl černé figury. A teďka zahrál Honza brutální úder, zahrál jezdec D5, to je nádherný tah, jako extrémně takhle těžký. Jako když to chcete spočítat úplně někde do Aleluja, tak je to těžké, ale pokud to chcete odhadovat, tak potom ten tah není až tak těžký, ale jednoduchý není, to rozhodně ne. Takhle krásně obětoval figuru, vidíte, že rozehrál to střelce na B1 a ty černé figury najednou stojí prostě strašně špatně. Jo, jako krásná taková intuitivní oběť figury, on zahrál E4 vítěz. Kdyby tady šel střelec, bere mu na tady D6, dobere na C5 a toto vám jenom řeknu, že je úplně in prdelium. Ten kůň na B4 je tady prostě chcíplý, na E5 potom visí král je slabý a to ještě ten DP6 je silný. Tady je to prostě úplně špatně. On teda zahrál E4, snažil se, vidíte, uzemnit toho střelce na B1, ale to nepomohlo, přišlo samozřejmě D6. Střelec bere E4 naprosto správně. A teď už ten bílý má dva pěšce za tu figuru a hlavně naprosto dominantní pozici, naprosto tady. Prostě ten černý fakt je úplně ztracen, teď hrozí věž E7 šach, takže přišlo věž F7, ano, přišlo stejně věž bere EC7, no a hrozí si postavit dámu. Proč jde tak divně tím střelcem tam? No, protože když půjde třeba na E6, tak přijde věž D8, jo, tady. Takže Vítěz ještě zahrál jsem, ale jasné, že to už je prostě konec. No a tady se vzdal. Takže to byla opravdu moc hezká partie. Co se týká našeho zápasu, Slavoj Poruba se Siestou, Umičesem, jsme dostali prostě ťavku naprosto zaslouženě, tam nemůžu k tomu nic říci. Taková drsná partie byla mezi Krištofem Jakubovským, který měl bílé figury, a Lukášem Černouškem. Lukáš, mám dojem, vyhrál obě partie, to je velký comeback jako v úvodovkách z hlediska výkonu a výsledku. Tam byla pozice po kuň bere H7, takový bordel, já jsem vůbec nevěděl jako zástupce kapitán, jak to stojí, nebo jako hráč prostě, jako spoluhráč, ale stálo to špatně, jo. Stálo to špatně, jak jsem se pak dozvěděl, když jsem se na to díval, ale v ten moment to vypadalo jako všelijak, Lukáš se v těch variantách výborně vyznal a vyhrál. My jsme nikdy, možná ještě já jsem stál trochu líp, nebo možná líp nějaký moment, ale nikde jsme nic neměli, vyhráli zaslouženě, Uniče naprosto zaslouženě. No a chci vám ukázat takovou brutální vraždu a to je souboj mezi Danielem Shormem z LN2343 a Lukášem Klímou z LN2360. Ten král bílý na tahu, ten král na F7 nevěstí nic dobrého, ale teďka jako využít toho není tak jednoduché, nebo není to vůbec jednoduché, ale Dan Shorm teďka se hrál opravdu tuto fázi úplně brutálně a zabil svého soupeře doslova do písmene. Přišlo A5 s vykřičníkem a nutí Lukáše k tahu dáma bere A5. Kdyby tu dámu ustoupil, dobral by toho pěšce na D6 a samozřejmě stojí na výhru. Ale tady po dáma G5, dáma B6 se zdá, tak dobře, tak OK, tak to stále nějak držím na dáma bere H5 šach, prostě ustoupím na G8, na B2 visí, jenomže teďka Dan zahrál nádherný úder, věž E6, to je opravdu tah jako zvon. Lukáš zahrál dáma bere B2. Však já jsem se bavil o té partii s Lukášem, jsme jeli vlakem potom zpátky, no a říkal prostě, že tady Dan to zahrál. Já jsem to samozřejmě teďka díval, jako mám to proanalyzované strojem, to zahrál jak stroj, prostě fantasticky, nedám mu vůbec žádnou šanci. Tady na střelec bere E6, král G8, kdyby zahrál král bere E6, po dáma G7 se mu to úplně rozpadá. No a po král G8 se F6, teď hrozí jednotahový mat. A když si to takhle pokryje dámou, tak kun D5 a konec, vidíte to. Tak on teda zahrál dáma bere B2 na další moc hezký úder od bílého, střelec F6 s vykřičníkem, jo, další parádička. Kdyby zahrál teďka, on teda zahrál střelec F8, ale kdyby zahrál střelec bere E6, dáma G7 mat, takže střelec F8, jezdec B5. No já tady píšu další, prostě ty údery, no a tady už Lukáš prostě dal dámu, tady Dan zopakoval tahy, kvůli času, že jo. No a samozřejmě stojí úplně na výhru, má dámu víc, no a tady se Lukáš po střelec H4 vzdal, takže brutální vražda. Mimochodem, ty tři výhry, které měl Uniče, to byly všechno takové jako partie, takové brutální na útok,
Tak a to vyhrál ještě Jirka Riedl, porazil Davida Kaňalského taky velmi hezky, no jak jsme si říkali, ten Lukáš vyhrál, takže naprosto po zásluze. No a tímto můj seriál, co se týká party, končí. Já se jenom podívám, jestli jsem nezapomněl. Ne, nezapomněl. Ještě samozřejmě se hrály zápasy v Brně, tam už nemám party do klásky, to už jsem dneska nestihl, tak snad někdy příště, jenom si řekneme, že Duras porazil Friděk Místek A, a naprosto suverénně 6-2, to jsem teda nečekal, upřímně. Tam jsem čekal, jako jestli nějaký výsledek, tak třeba 4,5, 3,5, ne 6-2, ale prostě Martin Červený porazil Vojtu z Bardoně, Ilja Malinov porazil Kubu Šostovského, no a Christopher Menes porazil Jardu Bureše, tam jsem ten prostě ten předek a střed zhroutil, no a ještě vyhrál Neklan, vyskočil, porazil Petra Viroska. Tak to bylo si myslím jako určitě překvapení, no a Moravka Slavia Brno jede, porazili Friedek Místek B, jak jsme si říkali, to Friedek Místek B není vůbec jako slabý soupeř, ale tady se jim ten zápas naprosto podařil, když neprohráli žádnou partii, Moravka Slavia neprohrála nic a tři partie vyhrála. Tak, takže to byl takový vzhled do té extraligy. Co k tomu mám říci, nebo co k tomu mohu říci, když se podíváme na tabulku, tak je to, kde tady je tabulka, ještě chvilinku, tady mám, totiž mám druhý počítač, kde mám tabulku, tak vítěz jasný, jo, jestli nový bor prostě poráží ty největší konkurenty s D-čkovou sestavou nebo i bez sestavy, tak potom je jasný, že to je jako 100% vítěz, vyhraje všechno, všechno prostě zešrocuje. No a samozřejmě zajímavý bude boj o medaily, ale ultra zajímavý bude boj o sestup. Jako to bude hodně namočený v sestavu, určitě je, teda v sestupu je Labortech Ostrava jednoznačně. No my taky samozřejmě bohužel, dívám se, že Eška Líně, teďka Slavia a Kroměříž nehráli dvě partie, takže oni mají ještě dvě partie k dobru. Jako to bude těžký boj. Samozřejmě Brno si myslím Královo pole bude mít problémy, Friedek Místek, no uvidíme. To bude to hodně těžké, no. Čtyři sestupující, to je docela brutální. Tak, já vám děkuju moc za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.